Jo? Jak ty ti pak ještě říkal vtip? Řekni to ještě jednou. Jaký to byl vtip? Taky něco s blondýnou. Byl ten kroclan nadívaný kroclanem. Ale ne, taky něco s blondýnou. Já nevím, ale ten jsem už pochopil. Jak máma přišla do pokojíka a on na mě. Vrátě se k nějakých ty vtipy, to nechápu, že máma vole výtlem jak sviň. Zopakuj to, co jsi mu řekl za vtip. Já lidi, ať Víner, to natáčej a mě. řekl jsem mu jeden a on ho nepochopil a pak. Ty krávo! Co veď banán. A prej, já ti řeknu vtip. No a řekl jsem mu, jaký je rozdíl mezi blondýnou a slepicí? Hovado! A slepice sedí na vejcích klidně. A čekáme, když se třeba začne smát nebo něco a on to má furt nic. A pak, ty jsi to nepochopil. Ale jo, pochopil. Tak mi to vysvětli. Tak mě bej. Ale ty tam nepochopil. Ty fakt to nechápeš. Ne. On je ho A ty trošku slepice, pomalejší. sedí na vejcích, tak sedí a zahřívá je. A sedí klidně. na vejcích, tak co dělá asi? Když sedí na vejcích. No to je, ty vole, to je úvaha. Aha, nechápu. Ale my se taky nedivíme. Au! Ty vole, jaké jsem ti to říkal ještě. Ty zmrde! Ne! Ty koko! Já jsem kokot, a co ty štyva, žalud bez děrky. Ty čuráči mládě. Prcka vydrž. A jestli ten foťák ztratíš, tak se mě mrtvej homolka. Homolka, sobolka. Co děláš? Au! Jdeme, my jsme Jo. škůlkové. Já nevím, kdo tady nejvíc smrdí. Nevím, kdo nechápe vejce. Tak to nastane skrutej řád. Spíš krutý hovno, vole, Jánáš. Au! Já tak vedím něco. Já to praskula ty mohl. Hovado.